Vážení diváci, už po druhé máme v našem pořadu v rozhovorech britských listů Martina Škabrahu, filozofa vyučujícího na Ostravské univerzitě a Palackého univerzitě v Olomouci. Pane Škabraho, dobrý den. Dobrý den. Vy jste tady s Janem Čulíkem hovořil o problematice xenofobie a v podstatě vlivu českých intelektuálních elit. Vy se sám vlastně řadíte mezi intelektuální elitu jako jeden z mála lidí, kteří se rozhodli pokračovat v české filozofické tradici, což za což vám děkujeme. Nicméně vy jste i politicky aktivní, já vidím, že tady máte takový hezký náramek, jste na zelených. Nebojíte se, že dopadnete jako Václav Bělohradský, který vystřídal za posledních 20 let několik ideologií a několik politických stran, na jejich kongresech s takovou láskou hovoří a vytváří jim těm členům a těm účastníkům dojem, že se za sebou mají jakousi intelektuální oporu? No, nebojím se toho, protože jednak si myslím, že to vnímání Václava Bělohradského, tak jak jste to předložil, tak je trochu vyhrocené, trochu přehnané. Jednak já jsem členem politické strany, což Václav Bělohradský tady v těchto případech nebyl, on hrál roli spíš jakéhosi komentátora nebo takového idového průvodce, kterou vlastně hraje dosud. Takže já jsem v trochu jiné situaci a je to samozřejmě úplně jiný vztah k té politice, protože jako intelektuál mám tendenci vnímat tu politiku hodně programově, hodně přes ty ideje, ale teď, když jsem taky členem politické strany, tak pochopitelně člověk prožívá určitou loajalitu k té organizaci nebo k těm spolustraníkům, soudruhům, řekněme. Takže je tam i velice silný tenhle prvek, že cítím se být součástí prostě určitého, já nemám moc rád slovo tým v tomhle případě, ale součástí nějakého kolektivu, řekněme, celku. A to je prostě jiná pozice úplně než toho intelektuálu. Nechme stranou Václava Bělohradského, stejně jako vy i já k němu cítím určitou intelektuální přízeň, nicméně jeho veletoče od 90. let až k dnešní afinitě vůči hnutí ANO mě znervozňují minimálně. Proč strana zelených? Není to svazující pro filozofa, který by vlastně měl zastávat roli toho, kdo vždy stojí na straně kritiky? Není to svazující pro vás, když, jak říkáte, musíte vlastně kombinovat svoji roli filozofa a člověka, který má být zároveň loajální vůči svým spolustraníkům a vůči té organizaci? Nějaké pnutí tam samozřejmě vzniká nutně. Myslím, že ho prožívá více lidí v té straně, protože strana zelený je zrovna strana, do které vstoupilo více lidí, jako jsem já, čili z té akademické sféry nebo z té intelektuální sféry. Takže ano, vzniká tam nějaké pnutí, ale ho vnímám spíš jako inspirující. Mě to obohacuje. Navíc je tam ten prvek, že já jsem vždycky i samotnou tu filozofii vnímal jako v podstatě nástroj, který mě umožňuje nějak působit, nebo měl by mi pomáhat působit v tom veřejném prostoru. Jo, takže já jsem nikdy filozofii nevnímal tolik akademicky. A vždycky to vlastně pro mě byl ten nástroj, který sám o sobě nemá zaž takovou hodnotu a ta hodnota spočívá v tom angažování se nějakým způsobem. Rozumím. Takže já to nemám takhle vyhrocené. Dobře. A věnujme se ale v našem rozhovoru víceméně zelené politice. Já jsem vůči její novodobé historii v České republice velmi skeptický. Zdá se mi, že vlastně v současnosti zelená politika je na svém úplném dně, na kterém snad nikdy nebyla ani za dob Patočkových či Bursíkových. Mám dojem, že vlastně strana zelených se stala naprosto neviditelnou, až vás podezírám, že jste tam vstoupil, možná právě proto, že strana zelených se stala úplným politickým outsiderem. Vy to tak necítíte? Ta neviditelnost je problém, který si myslím, že spousta lidí ve straně si uvědomuje taky a je to do značné míry pravda, i když třeba v posledních komunálních volbách jsme udělali pár úspěchů ve větších městech, takže ta situace byla horší předtím, než je teď. Ale jinak s tou neviditelností máte asi pravdu. A pokud jsme viditelní, tak bohužel
způsobem, který řada těch lidí vnímá jako konfliktně nebo špatně, protože se nám asi nedaří najít tu správnou rétoriku, jak prodávat v uvozovkách ta svoje témata. No, já mám dojem, že celý ten problém vznikl z toho, že tady naprosto absurdně byla snaha tlačit stranu zelených do pozice nějaké středopravicové strany. A že vlastně, když se podíváme na celou historii vzniku zeleného hnutí a zelené politiky, tak je to naprosto nesmyslné, protože v Německu, když vznikalo v 60. letech tohle hnutí, tak bylo radikálně levicové. Jak si vysvětlujete ten nesmyslný krok, který tady vlastně vedení, zejména do doby Martina Bursíka, se snažilo udělat, aby ze zelené politiky udělalo pravicovou stranu? Tak zaprvé ono tohle už je, myslím si, pryč, tenhle výkyv doprava, ale on měl svoje celkem vlastně dobré, pochopitelné příčiny. Jedna je takového dlouhodobějšího charakteru. Spousta lidí v té straně měla za sebou historii angažování se v ekologickém hnutí ještě před rokem 89 a pochopitelně si sebou přinesli z té zkušenosti toho ekologického hnutí, si sebou přinesli, řekněme, antikomunismus. Jo, nebo prostě špatnou zkušenost s režimem, který se profiloval jako levicový. A to samozřejmě tu stranu ovlivnilo, tak to je jedna věc. Prostě jiná historická zkušenost, než jaká je třeba v tom Německu. Mhm. A pak druhá věc v tom roce 2006, kdy byl teda v čele strany zelených Martin Bursík a přivedli ji do sněmovny, tak tam se prostě objevila určitá příležitost daná oslabením části pravice. Jo, oslabením, šlo prostě o segment voličů, kteří předtím třeba volili Unii svobody. Jo, a Martin Bursík, myslím si, že celkem jako oprávněně cítil, že tam je prostě příležitost, že by takovou tu vozovka havlovskou pravici mohl oslovit, a to se mu podařilo. Takže z tohohle pragmatického hlediska to bylo zdůvodněné, ale jako tu cenu, kterou za to zelení zaplatili, tak ta byla obrovská. Já si myslím, že to byla strategie kamikadze, protože se ukázalo, že vlastně po té, co se vyčerpal, co se podařilo stranu zelených zdiskreditovat v Topolánkově vládě, tak se ukázalo, že vlastně ji pohřbili do značné míry. Vy tady tvrdíte, že tady tahle tendence už netrvá. Kam se v podstatě teď strana zelených podle vás řadí v tom politickém spektru? Strana zelených teď trošku přešlapuje na místě, řekl bych, protože cítí, že by si tu identitu asi měla trochu vyjasnit, třeba i s ohledem na to, jak se mění situace ve společnosti, a to nejen v české společnosti, ale ve světě vůbec, třeba po tom roce 2008 v souvislosti s reakcemi na tu finanční krizi a v souvislosti s poměrně i radikální kritikou kapitalismu, která se ale stala v podstatě mainstreamem třeba v západní politologické literatuře nebo ve veřejné debatě na západě. Zcela oprávněně. Takže ta strana si myslím, že, nebo aspoň někteří lidé v té straně cítí, že je zapotřebí nějak zase tu politickou identitu, tu politickou orientaci posunout, protože třeba reagovat na ty měnící se. Ale ještě jste ji nenašli tady. Já jsem členem takové platformy, která se říká Zelená revize. A my se snažíme jako tuhle debatu posunout co nejvíce dopředu a doleva. Dopředu a doleva. To se nám zatím celkem daří, ale samozřejmě, jak už jsem zmiňoval tu historii nebo to postkomunistické prostředí, tak je tady alergie na určitá slova nebo na určité koncepty, na určité pojmy. Takže z velké části je pak ta debata o vyjasňování si vůbec toho, co myslíme určitými slovy. Když třeba řeknu družstevnictví, tak já si pod tím představím něco jiného, než lidé, kteří si pamatují, nebo kteří hodně zažili tu dobu před rokem 80. Je to určitě spojeno s emancipací levice jako takové v České republice. To si myslím, že je vaše příležitost, protože vy to můžete provést, ale je samozřejmě otázka, jakým způsobem se k tomu postavíte. Já se domnívám osobně, že zelená politika a zelená ideologie má v České republice možnost získat třeba 10% v parlamentních volbách. Vůbec bych se nedivil, já si myslím, že ten potenciál tady je. Co proto chcete udělat? Co chcete udělat před příštími parlamentními volbami? Já si myslím, že oproti těm
posledním parlamentním volbám a zejména těm volbám ještě předtím, tak očekávám, že v tom našem vystupování navenek nebo v té naší retorice budou víc přítomna sociální témata, než to bylo dřív, protože ta strana je poměrně plná lidí, kteří minimálně mají sociální cítění, když už se teda neidentifikují na levici, tak aspoň jako, je tam konsenzus na sociálně citlivé politice, takže si myslím, že to nebude velký problém promítnout do programu té strany a to bych třeba očekával, že více bude zaznívat. A taky si myslím, že musíme najít trochu schůdnější jazyk pro ta klasická ekologická témata, protože část nebo většina společnosti asi vnímá jaderná lobby tady má velkou moc. To jsem zrovna teď nemyslel, ale měl jsem na mysli to, že ta ekologická témata bývají vnímána prismatem odepírání si nebo utahování si opasku, snižování spotřeby a tak dále, čili bývá to vnímáno negativně. Nějaké energetické naivity bych dokonce řekl, že to tak často rezonuje tím prostorem. Nemyslíte si? Ještě jednou. Energetické naivity. Energetická naivita, teď se přiznám, že nevím přesně, co se tím v podstatě lidé, kteří odmítají z politiku strany zelených, říkají, že vlastně ona je postavena na nesmyslném konceptu získávání energie pro to, abychom tuhle společnost, abychom právě udrželi tu její životní úroveň. Myslím si, že tohle zrovna se může podařit docela dobře prolomit, protože je tady spousta příkladů, na to se vždycky můžeme spolehnout, spousta příkladů ze zahraničí, že minimálně se dá významně navýšit třeba procento těch obnovitelných zdrojů energie. Ale ještě jsem chtěl zmínit jednu věc, a to tu, že si myslím, že bychom se měli pokusit v uvozovkách prodat tu ochranu životního prostředí, ochranu zdrojů, jako ochranu něčeho, co je veřejným, obecně všemi sdíleným, nebo všemi vlastněným, řekněme, majetkem. Jo, spíš než abychom zdůrazňovali tu rétoriku jako omezování, regulování, zakazování a tak dále, tak spíš klas důraz na to pozitivní, že tohle jsou naše společné zdroje. A jsou ohrožené a my je musíme bránit, protože jsou naše prostě. Poslední důležitá otázka. Vy jste mě teď navedl k tomu, my jsme děláme rozhovory pro regionální televizi a přitom paradoxem strany zelených je, že má elektorát hlavně ve velkých městech. Jak chcete oslovit voliče v těch regionech, v těch malých městech, na venkově? Protože přece politika strany zelených by jim měla čistě teoreticky vyhovovat. No tak to je jedna z věcí, která nám dlouhodobě nejde. A já na to neznám recept, se přiznám. A on je to trošičku takové vždycky sebe naplňující se proroctví, protože v rámci nějakého politického marketingu, řekněme, se často postupuje tak, že se podíváme, kde máme největší podporu tradičně. A právě tam zaměříme tu kampaň, protože máme omezené prostředky a víme, že tam jako můžeme tu podporu ještě zvýšit. Takže pak se to vlastně reprodukuje neustále. Že budete lovit zase v Praze. V Praze, v Brně. ale samozřejmě měli bychom hledat způsob, jak se dostat i mimo ta velká města. A myslím si, že třeba věci jako kvalita potravin nebo kvalita, v širokém slova smyslu, kvalita zemědělství. V souvislosti třeba s péčí o krajinu a tak dále, že se tohle všechno dá propojit, ta ekologická témata zároveň s těmi tématy, která jsou taková tradiční, řekněme, agrárnická, když to tak řeknu, a která budou rezonovat i na tom venkově. Jste spokojen s paní předsedkyní? S paní předsedkyní jsem spokojen, já často slýchám, že je jako od lidí mimo stranu, často slýchám, že je nevýrazná, ale já vnímám předsednictví především jako vnitrostranickou funkci. A směrem dovnitř si myslím, že Jana Drápalová působí velice, velice pozitivně, protože je hodně komunikativní, dialogický typ a to dělá dobře tu práci. Dobře, děkuji vám za rozhovor. Já děkuji za pozvání. Uvidíme, jak se zelená strana zelených a zelená politika popasuje s politickou budoucností v České republice. Napište nám, milí diváci, co si o tom myslíte na Britské listy. Děkuji za pozornost, loučíme se, nashledanou.